Barevné montany jsou mléčné modelovací hmoty. Prodáváme je v 5 barevných variantách v sypkém stavu, balené v kilogramových sáčcích. Zpracovávají se pouze s vodou a 100% tukem. Neobsahují žádné konzervační látky. Používají se na potahování, modelování, drátkování a krajkové dekorace. Barevné varianty montany – bílá, červená, modrá, žlutá, zelená a černá – se zpracovávají stejným postupem. Do kotlíku šlehacího stroje, nebo můžeme zadělat i ručně přímo na vále, dáme 1 kg sypké směsi. Přidáme změklý 100% tuk v množství 50 gramů a 170 gramů vody. Protínačkou při nejpomalejší rychlosti vymícháme do hladké homogenní konzistence měkké hmoty. Zabalíme ji do folie nebo mikrotinového sáčku a necháme 2 hodiny odležet při pokojové teplotě. Hmota postupně stuhne a zcela přestane lepit. Po stuhnutí ručně na vále prohněteme, čímž hmota získá pružnost a vláčnost. Opět zabalíme, necháme při pokojové teplotě a postupně zpracováváme. Pokud potřebujeme hmotu uschovat na delší dobu, můžeme zamrazit. Do kotlíku dáme 70 gramů sypké směsi, 45 gramů vody a 20 gramů změklého 100% tuku. Vše 5 minut šleháme, až vznikne homogenní řídká hmota, kterou necháme 2 hodiny zabalenou v misce odležet v lednici. Poté je připravena k dalšímu použití. Na stůl nebo na podložku si položíme silikonovou krajkovou formu předem lehce ošetřenou odlučovacím prostředkem nebo olejem, do které rozetřeme odleženou hmotu. Přeneseme na pečící plech a vložíme do vyhřáté trouby, kde ji sušíme při 60 stupních Celsia po dobu 80 až 90 minut. Po vychladnutí vyjmeme z formy a můžeme hned použít. Stejným způsobem vyrábíme krajku ze všech barevných variant. Hmotu rozválíme na tenký plát. Při rozvalování můžeme lehce podsypat moučkovým cukrem nebo kukuřičným škrobem. Rozvalovat můžeme na vále nebo na silikonové podložce, případně přímo na kovovém stole. Příprava potahovací hmoty je velmi jednoduchá. Všechny barevné varianty montány mají stejné vlastnosti. Jsou pevné a současně elastické, nepraskají a proto se s nimi dobře pracuje. Na potažený dort modelovací hmotou přiložíme pás krajky. Doporučujeme lehce navlhčit místo pod krajkou, aby dobře přilnula. Při modelování figurek se jednotlivé části tělíček vytvarují samostatně a poté se složí do celku. Aby figurky vypadaly přirozeně, klademe velký důraz na dokončení a pečlivé vypracování detailů, jako jsou například oči, ocásky, nosíky a podobně. Výrobky ze základní hmoty montána i ze všech barevných variant mají příjemnou mléčnou chuť a jemnou mandlovou vůni. Všechny barevné varianty jsme použili pro výstavku výrobků při dnech otevřených dveří v sídle společnosti v Brně. Tým cukrářek vytvořil také módní salon Montana, galanterii, oděvy, boty, kabelky, vše z montany. Chtěli jsme tak ukázat nejen snadnost modelace z montany, ale také barevnou pestrost nových variant a v neposlední řadě zručnost našich cukrářek.